Štrabak, to je mnoho skvělých myšlenek a vizí. Abychom je mohli realizovat, stavíme na týmové spolupráci. Naši lidé pracují jako jeden tým, aby společně dosáhli úspěšné realizace všech stavebních projektů. A těch není málo. V Evropě, která je naším hlavním působištěm, patříme k předním stavebním společnostem. Nejen proto, že jsme při stavbě brennerského bázového tunelu dosáhli rekordu. Ale hlavně proto, že pro každý stavební projekt máme správný plán. Žijeme digitalizací, ale neztratili jsme vášeň pro tradiční řemeslo. Ve velkém myslíme i při práci na těch nejmenších projektech po celém světě. Jsme také nejlepší školou pro budoucí generaci našich pracovníků. To a ještě mnohem víc představuje Teamwork. Ke každému stavebnímu projektu přistupujeme jako k jedinečnému mistrovskému dílu. Společně, s respektem a vášní, tvoříme stavebnictví budoucnosti. To je Teamwork. To je Štrabak.